Tohle je jedna z prvních věcí z papíru, kterou jsem udělala. A je to vlastně bambusové lešení v Hongkongu. A mě tenkrát fascinovalo, že to bambusové lešení vypadá leckdy mnohem lépe než ten dům, který je pod tím. Má to prostě větší detail a hezčí strukturu. Tak tohle je jedno přání z hongkongské kolekce, se kterou jsem vlastně úplně začínala. A bylo to vyráběné v Číně a vlastně jsem to roznesla do několika obchodů. A pak jsem šla na několik večírků a tam jsem měla několik zakázek a šlo to poměrně rychle. Potom na dalším snímku je přání kroku hada, které jsem rozeslala také do různých obchodů. A jedním z těch obchodů byl Lane Crawford, což je takový obchod, který prodává jako hodně luxusní oblečení a luxusní značky. A oni se mi ozvali zpět, že se jim to líbí a že by to chtěli udělat jako instalaci. Tak tohle vlastně byla moje první instalace a já jsem se snažila jim vysvětlit, že to nejde nazvětšovat, že by to v papíru nedrželo, že jim ráda udělám jiné hady. A to je ten další snímek. Takže takhle potom vypadaly ty hadi, bylo jich tam mnoho, v mnoha obchodech a byly v takových těch čínských barvách, jako růžová, červená, fialová. Je tam ještě jeden snímek, kde je širší záběr na ty hady. Takže to byla moje, neřekla bych výlohový začátek, ale instalační začátek. A potom tady je jedna výloha v Praze. Je to vlastně maloobchod s papírem. A tady na té výloze je zajímavé, že tam je už asi 3 roky a pořád to drží. Volili jenom jednou, že se jim to jakoby povolilo, tak jsme to tam byli zpevňovat, ale jinak to tam do té doby pořád jako drží. A je pravda, že to není úplně obvyklé, že by ta výloha měla vydržet tak dlouho, ale jsem ráda, že to vlastně funguje. To je prostě celkový záběr. A ještě je tam nějaký detail. A je to vlastně takové pucle. A část těch dílů vlastně stojí na zemi a část je jakoby zavěšená. A tady je ukázka z jiné instalace, to je pro showroom Fedrigoni, což je jeden z mých dodavatelů italských papírů. A vlastně u těch instalací je zajímavé, že ty prvky, které se opakují až v momentě, kdy jich je tam jako hodně, tak to má nějakou sílu. To znamená, že kdyby tam visely ty rybičky 3, tak to vůbec není ono, ale v momentě, kdy jich je tam 200, tak už je to ono. A ještě je tam, myslím, jeden detail. To je vlastně jakoby zajímavé, že v průběhu toho procesu, když jsme to tam věšili, tak prostě když jich je tam 50, tak fajn, když jich je tam 100, tak fajn, ale až když je tam jich 200, tak to najednou má ty grády, které to má mít a vlastně sama nevím proč. A tady je zase instalace výlohy v showroomu Laufen v Praze. Oni tam mají vystavené všechny možné koupelny, ale pak tam mají také jakoby výstavní sál, a kde se pořádají různé jakoby přednášky nebo konference. A tohle je tam vlastně nastálo pod tím střešním světlem. A zadáním bylo voda. A mimochodem potom při dělání výlohy pro chytrou lékárnu jim se tato jakoby reference nejvíc líbila a chtěli po mně taky vodu. Ale samozřejmě chtěli úplně jinou vodu. Takže jsem zvědavá, až po mně někdo bude chtít už po 10. vodu, jestli budu pořád schopná jim udělat úplně jinou vodu, než byla ta původní voda. Naštěstí tahle voda byla dělaná horizontálně, kdežto ve výloze roku byla, v té chytré lékárně byla vertikálně, takže to byl úplně jiný přístup.
Potom ten další snímek, to je záběr z mého ateliéru. To je ta část, která je uklizená. Potom je tam mnoho jiných částí, které vůbec nejsou uklizené. A jenom jsem chtěla jakoby vysvětlit, že potřebuju mít hodně stolů a hodně velkých stolů. Protože většinou se dělá na více věcech najednou. A takže nejsem schopná jakoby tam mít prostě pořádek. To znamená, že třeba takováhle věc je tam týden a do toho se ještě na jiném stole zase dělá něco jiného. No, ten další snímek byl jakoby z práce na rozesílání nějakých PFek, tak jenom, že jakoby ta potřeba mnoha stolů a velkých stolů vychází i z toho, že právě tam jsou různý, jako různé asistentky různého věku. Tohle je záběr vlastně z kompletace takových dárkových objektů pro Preciózu. A vlastně v momentě, kdy se složí 7 kulis za sebou, tak je z toho jeden z těch jejich ikonických lustrů. A když ještě se podíváme zpět, tak tady u toho projektu bylo jakoby dost zásadní technický problém. A to ten, že v momentě, kdy se to vyvzorkovalo, tak to všechno sedělo úplně na milimetr přesně. A ty věci, já je kreslím na desetiny milimetru. Na desetiny milimetru ten laser jakoby rozezná a je to opravdu znát. No a v momentě, kdy jsme to složili, tak najednou ta kostka takhle hezky sedí a tam se jeden roh prostě zvedal třeba o 5 milimetrů. A teďka se říká, to není možný. Tak já to kreslím na desetiny milimetru a v momentě, kdy se to složí, tak se to o 5 milimetrů jako zvedá, přitom je to kostička. A nešlo to taky rovně složit. Tam potom na tom dalším záběru je vidět, jakoby, že se to složí úplně na plocho a jakoby zavře se to do obálky. No a ono nám to nesedělo. A to jsme toho měli třeba 1000 náklad. No a tak co? Tak jsme zkoušeli jakoby různé metody, že se to slepí trošku křivě, aby to v reálu bylo rovně a tak. A nešlo nám to. Nemohli jsme na to přijít. A potom jedna právě kolegyně říkala, to se tomu papírku musí jakoby se s ním domluvit. Každý papírek se pohladí a řekne se mu papírku, narovnej se. A takhle prostě každý to přání malinko tak jako pohladila a fungovalo to. A to bylo prostě jako, to bylo hodně zajímavý, ale potom jako problém byl v tom, že ten papír, to vyvzorkovalo se to na ten stejný papír, ale byl z jiného rysu. Z jiné dodávky papíru a ta nová dodávka papíru byla nějaká prostě zvlhlá. Byla zkroucená a proto to dělalo tu neplechu. No a tohle je ukázka projektu jednoho z mých nejoblíbenějších, protože ta komunikace šla jenom přes e-mail a to bylo třeba asi jenom 5 e-mailů a přesto si myslím, že ten výsledek je jako parádní. Prostě tam bylo nějaké jako napojení neuvěřitelné. My jsme se s těma klientama už předtím potkali osobně, ale kdysi. A teď už jsme komunikovali jenom přes e-mail a to je, pardon, ještě zpět. A to je německý klient z Freiburgu a ta komunikace probíhá v angličtině. A přesto, nevím, jak je to možné, ale přesto jsme se dokázali nějak napojit, nebo já jsem se na ně dokázala nějak napojit a jakoby vcítit přesně do toho, co chtějí a ten výsledek si myslím, že se moc povedl a také už to jakoby mnohokrát doobjednávali. Takže oni to prodávají jako jejich suvenýr, jejich přání a prodává se jim to dobře. A myslím si, že prostě se to povedlo, protože jsme nějak na sebe byli napojení a ani vlastně moc dobře nevím jak. A šlo to rychle. Tohle je ukázka z jedné pop-up knížky, která je dělaná pro Albatros. A tohle je ukázka ze složitější varianty, protože mě byla zadaná knížka, ale nebylo mi řečeno, do jakého rozpočtu se mám vejít. Takže jsem to samozřejmě udělala co nejsložitější, aby to bylo jako nejzajímavější, ale pak se zpětně ukázalo, že se to do rozpočtu vůbec nevejde, takže se to celé jakoby zjednodušovalo, nicméně tahle varianta je jako ten původní prototyp a myslím si, že je jako že je pěkný, že aspoň bude možnost ho vystavit někde při nějaké výstavě. Ale tahle knížka teďka vyjde
v čínštině. Jako první záležitost. Takže já jsem se těšila, že to bude v nějakém jazyce, který si budu sama schopná přečíst, ale bohužel. Tohle je teďka fotka z nového projektu, kdy se snažím ukázat, co všechno se dá udělat z A4 jednoduchými ohyby. Ať už je to jeden ohyb, já tomu říkám, jeden ohyb stačí, akorát některé z těch tvarů mají samozřejmě ohybů víc, ale některé z těch tvarů opravdu jsou jenom s jedním ohybem. A ještě zpět. A tady vlastně některé ty tvary jsou jakoby dekorativní a já právě z nich potom vycházím na ty instalace a některé z nich jsou praktické pro každého, že si může složit třeba z A4 misku, třeba takovouhle, anebo vlastně z tohohle tvaru potom vychází, ještě když se podíváme zpět, tak tohle je třeba tvar, z kterého se dá udělat krásné stínidlo, které drží na objímce. A potom ještě ten poslední snímek, tedy je z chytré lékárny, výloha roku. Vlastně tady u té výroby ty vypadané části byly použité na tu druhou stranu. A já sama jsem poměrně spokojená s tím, jak se nám povedlo vypořádat se se všemi těmi prvky, které v té výloze byly. Jakože tam je klimatizační roura a klimatizace navíc a tady je nějaký pult, který jakoby v ideálním případě samozřejmě by tam neměl být, ale myslím si, že takhle se to podařilo nějakým způsobem jakoby sjednotit a zároveň je tam do té lékárny pořád vidět, což byl jejich požadavek, že tam prochází světlo a vidí ven a je vidět dovnitř.